Jsem Tomáš Sedláček, jsem ekonomem, jsem hlavním makroekonomickým strategem ČSOB a jsem ekonomem v Národní ekonomické radě vlády, NERV a ELAI. Podporuji už rok, přednáším tady od ekonomie přes rétoriku a tvořivé myšlení. Co se mi líbí na ELAI je, že to nejsou akademické přednášky a že to nejsou biznisové přednášky, že jsou to lidi, kteří mají zkušenost z obou sfér, to znamená, ty přednášející jsou jak akademicky velice schopní a ve světě uznávaní, tak ale za sebou něco zanechali. Takže je to taková vyšší škola nebo vysoká škola, univerzita, chcete-li, ale kombinovaná s tím, že se tady nemusíte učit řečtinu na to, abyste pochopili, jaký je řecký uvažování. Tak já ELAI podporuji svým časem, snažím se opravdu chodit, jak můžu, protože ty lidi, co na ty semináře chodí, jsou hrozně zajímaví. Není to jenom, že já něco přednáším, ale vždycky spolu diskutujeme, protože ten formát je takovej komorní, bývá to kolem 10-12 lidí, takže se učíme od sebe navzájem. Jsou to špičkoví odborníci, kteří mnohdy přijdou jenom prokonzultovat svoje problémy, tak aby se posunuli trošku dál. Nikdy to nejsou začátečníci, takže já odcházím stejně poučen jako ti, co se sem přišli posedět a podiskutovat. Myslím si, že pro člověka, který je zaměstnaný, jako jsem třeba já, nebo pro lidi, kteří sem chodí, tak je to ideální kombinace, kdy vlastně během několika málo hodin nebo dnů pochopíte do jisté míry esenci ekonomie, sociologie, rétoriky, internetu, a to právě od lidí, kteří se v tom vyznají a právě proto jsou schopni to říct takový zkratce, že je funkční, není to příliš zjednodušený a dá se to použít v normálním životě. Další důvod, proč mám ELAI rád, je, že to přináší do České republiky mezinárodní kontext. Mnoho těch lektorů jsou opravdu odborníci světoví a i konec konců ty témata, kterým se ELAI věnuje, jsou témata, které jsou vzácné, které nejsou úplně standardní a je to dělaný s hloubkou, která je akademická, ale přitom praktická. Let's aim higher pro mě znamená, že člověk by se měl rozvíjet v jiných schopnostech, než jenom je ten úzce biznesový, a myslím si, že nebude dobrým ekonomem, kdo je pouze ekonomem, a nebude dobrým biznesmenem, kdo je pouze biznesmenem. Let's aim higher.